Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se podíváme na starověk, přátelé, a doufám, že vás tady trošičku malinko pobavím a neboli vůbec celkově vám řeknu něco z historie. Pojem starověk označuje historické období vzniku a rozvoje prvních civilizací na středním východě a v oblasti Středomoří. Časově ohraničené jednak koncem pravěku 4000 letí před naším letopočtem. Počátkem středověku od 6 až 7 století. Počátkem starověku lze vymezit dobou rozšířeného písma na území staroorientálních říší Blízkého východu v Mezopotámii. No a tady máme ještě jednu zajímavost, kterou jsem vám chtěl říct. Řecko-římské etapě dějin starověku antice se věnuje samostatný portál Antika, starověkým dějinám Egypta se věnuje portál starověk Egypt. Na to se můžeme podívat příště, se podíváme na Egypt, přátelé, doufám, že vás to bude zajímat, starověký Egypt, takže tohle je trošičku jenom malinkou o starověku a budu se těšit na další video, zatím se mějte a ahoj.